Tak po zapojení sirény do napájení na zadní straně máme tlačítko učící malé hned pod vývodem napájení. Na pravé straně je tlačítko na odpojení baterie. To v současné chvíli nebudeme používat. Pro spárování sirény s ústřednou zmáčkneme SOS tlačítko na ústředně, začne nám houkat, otočíme si sirénu, podržíme 2 vteřiny, sirena se nám rozsvítí a čekáme na spárování. Sirena nám 3krát zabliká po zmáčknutí tlačítka Disarmed. Sirena je v současné době spárovaná s jednotkou. Když zmáčkneme znova SOS tlačítko, sirena se nám taky rozhouká. Nyní je sirena spárovaná s ústřednou.